večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Chtěl bych vám říct, že já sám za sebe jsem z volební kampaně už teď vyčerpaný a to ještě nezačala. A poslouchám pořád Transatlantická aliance a výdajová stránka rozpočtu a tak dále. Já myslím na daleko přízemnější věci. Můj život, to je třeba pošta. Doporučený dopis, nevyřešený problém podle mě, a to já mám moc hodnou pošťačku, ale a takovou ochotnou, ale většina doporučený počty končí, takže dostanete lístek, že si pro to máte dojít. Čili ta pošta funguje tak, že vám to nedoručí, vy si jdete tam, když tam přijdete, mají krabici od botu a tam jedou. Tak jako, kde jsou ty technologie? Já vždycky myslím na raketoplán, když se tam v tom... To není nějaký stroj, který by to nějak rozdělal. Já jdu, no, měl to tady, pane, co to bylo, boty nebo menší, větší? Takže mě bude zajímat politická strana, která vyřeší doporučený dopisy. Pak je druhá věc, prosím vás, když dáte dneska jakoukoliv žádost, stížnost, požádání na úřad, tak mají měsíc na to vyřízení. Ale měsíc měli v době, kdy jsme psali na stroje dopisy, týden jim to šlo, týden to šlo od nich zpátky a taky chtěli měsíc. Dneska máme maily, on to má za 20 vteřin. Má to v digitální podatelně nebo kde. A stejně chtějí měsíc. Máme checkpointy, ale všechno to končí tím, že mají měsíc. A když ho nedodržejí, tak nemůžete nic dělat, protože je to úřad. Čili mě bude zajímat politická strana, která to zkrátí na týden. Všechny žádosti, vyřízení a podobně. A když to úřad nesplní, přivede úředníka a přede mnou dostane trest smrti. Pojďme se podívat, co nám přines tento týden. Prosím vás, britská profesorka si na dovolené vzala bezdomovce, čekají už druhé dítě. To je zajímavé, jak to ty média zaujme. Já na tom bezdomovci nevidím nic špatného, prostě zajímavý člověk, akorát neměl kde být, tak proč by paní profesorka s ním nemohla mít děti? Nejsou zajímavý jenom ty, co mají kde bydlet. Zahradník si pod sebou uřízl větev, teď se soudí o 100 tisíce. Takže se blbost nevyplácí. Muž vyhodil los s výhrou téměř 3 miliony korun, neznal pravidla hry. To považuji za tragédii teda. Vyhrát 3 miliony a nevědět o tom. Lenin byl vzdálený příbuzný s Čajkovským i Weizsäckerem, německým prezidentem. To je zajímavý, možná Bůh ví, co ještě objeví. Já jsem si jistý jenom tím, že se mnou příbuznej nebyl. Chobotnice ukradla potapěči kameru a nahrávala vlastní část dokumentu. Takže už se k tomu derou i zvířata, máme se na co těšit. V Austrálii narušil lekci vodního aerobiku krokodýl. To, jak si umím představit, jak děláte aerobik vodní a objeví se tenhle, že to vezme rychlej konec. A švédská princezna Madeleine zrušila zasnoubení, přítel jí prý zahýbal. Jsem rád, že to je i ve vysoké společnosti, protože člověk by si myslel, že to je jenom zábava chudých. Tak, to by bylo všechno. Dámy a pánové, je mi potěšením, ale s velkou úctou dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta. Je jim pan Ladislav Chudík. Dámy a pánové, pan Ladislav Chudík, myslím, že nemusím nikomu představovat. Vám bych naopak, mistře, velmi rád poděkoval, že jste byl tak laskav a vážil k nám cestu. Moc si toho vážím a jsem za to šťastný. Je to přece jenom kus cesty a přece taky kus námahy, takže opravdu si toho velice vážíme, že jste k nám přišel do pořadu. A na druhou stranu, není to tak dlouho, co jsem vás viděl, 2 dny, kdy jste dostával na Slovensku cenu za celoživotní dílo na Slnku v Sieti. Tak vy máte poslední čtvrtletí velmi úspěšný období, jsem koukal i ano. Český hlava jste získal. Ano, ano, ano. A jaký to je pro vás, když najednou začnete za roli, kterou jste hrál v poměrně
náročných podmínkách a po nemoci těžký, že jo, myslím Kawasakiho růži a nakonec to skončí cenou. Měl jste z toho radost asi, ne? No já mám ze všetkého radost z toho, že jsem tu, že teraz můžem být s vámi, že tu máte také publikum. Však to je nádherné. To je ta kladná energia, která dává aj starcom chuť žiť. Takže je to tak, viete, že pán Hřebejk ma videl v tančiarni v Stavovskom divadle a keď sme odchádzali, tak náhodou sme sa stretli. A on ma v tom čase vychválil s tým, že ten kelner sa mu veľmi páčil. Ja. Takže bolo to také ako skryté laudácio a potom postupne sa odrazu ozval, jestli bych nechtěl hrát a tak. No. A ja som sa toho až naľakal, pretože, viete, ja chvíľami vyzerám, ako že som akože dosť zdravý aj k tej 86-ke. Práve výborne. Hej? Áno. No tak to sa... to mi zobere dých. No, výborne. Tak pán Hřebejk bol vytrvalý a skutočne ma presvedčoval, že pane chudíku, to bude, pro vás to nebude žiadna veľká postava, i když je to tretí hlavní postava, ale budete sedieť, bude to klidu náročná, a tak, jo. Není náročná, tak. No tak ja som na tom uveril, potom sme sa dohodli, že viete, ak náhodou zase nebudem v nemocnici, lebo ja som dosť často v tej nemocnici, ja už tam mám také. No, tak vy jste měl velmi, velmi vážný onemocnění a vlastně, že jo, velmi dobře to dopadlo. Bylo tam to 2005, tak no. To bylo tak, že už jsem se vlastně loučil, dokonce byla to situace, že no neskôršie jsem se dozvěděl, že to bylo už skoro na mrtvom bodě, protože jsem nechcel komunikovat s lekármi. Aha. A prosili dokonce moju ženu, aby komunikovala so mnou, tak ano. Ona udržiavala medzi životom a lekármi a smrťou udržiavala ten život práve moja žena. Takže má veľkú, teda povedal by som, úlohu v tomto. No spamätával som sa ale veľmi, veľmi dlho, ale ešte hrám tu tančiareň. No ja vím, a to som sa chtěl zeptat, tančiareň pořád hraje? Hrajem. Ja som akorát 35 dní hral zo 196. To bylo to období tý... Áno. Tej nemoci a po nemoci. No ale no. To, že hrajete pořád představení, to možná jste v dnešní době takový jediný doajen na jevišti v takovém věku, v takové kondici. No tak, já nevím, můžem se opýtat, že Voltus už tam 86 ročný. Bol? To nevím, ale víte, nebyl tady určitě 86 ročný tak vynikající herec. No na druhou stranu zrovna pekne. Tak obdivuju, jak mluvíte česky. No to... tak chvíľami sa mi to darí, a to sa mi podarilo s tým, s tou postavou, pretože to som trénoval veľmi, veľmi, veľmi. Ale vy ste to musel třeba trénovať hodne, když ste hrál kdysi toho primáře Sovu, to bola obrovská role, tak to ste si řekl, že to bude slovensky, teda česky, nebo oni to chtěli, aby to bylo česky? No chtěli, aby to bylo česky, lebo to byla presná náhrada, dokonce, dokonce vznikla taká, tak, no to je akoby povera, že ten chudí, keď už tam hrá u tých Čechov, tak aspoň keby hovoril po slovensky. Po slovensky, jo. No a oni nechcú uznať, že keď človek hrá v inom prostredí, keď by som išiel, povedzme, do Anglicka, nevedel, a do Maďarska napríklad, tak musím hovoriť po maďarsky, lebo povedzme, ma obsadia na človeka, to nie je Slovák, čiže ja to musím hrať tak, ako základ pre dodatočnú maďarskú verziu, ktorá sa odstrání teda dubbing. No ale v americkém filmu by se nedivili, že hrajete anglicky, no tak oni to berou, že slovenštině Češi rozumějí, tak je to popuzovalo tenkrát asi, ne? No tak já už nevím. Nebo někoho, my máme, ono, normální my máme, diváky, ne? My máme s tímto také trápení, nevíme to presvědčit, že pre nás, pre Slovákov je velmi důležité, aby jsme se například tu v prostředí Prahy, Čech uchytili. A je to tak, že my sme vďační za to, že sú tu príležitosti, že je kontakt. Bár by to tak bolo, prosím vás, nechcem nejaké odkazy
dávat, ale len o to vás prosím, udržujte tyto kontakty, aby aj keď se nás náhodou rozpadne ta eurozóna a Evropská unie a toto, držme se mi potom spolu, za ruky, dokonce objímme se. No, já myslím, že po tom, co jsme se rozdělili jaksi formálně, tak neformálně k sobě máme blíž. Blíž, je to pravda. No, mám takový pocit, co vy? Je to tak. A já jsem už ale taky, víte, že aj keby to nebyla celkom pravda, já tvrdo na tom stojím a tvrdo verím. Rozumíte? Aj keď to nemusí být celkom pravda. Ano. Ale je to pravda jinak. Že jo, já teda ten pocit mám silně. Na druhou stranu, vy jste byl představitelem takového primáře ideálu, dá se říct, toho primáře Sovy, ale jedna z věcí, o které se hodně mluví, a to i na Slovensku, že vy jste vlastně jako člověk ohromně podobný tomu primáři, že u vás to je vzácná jednota charakteru a té role, kterou jste hrál, protože někdy to tak třeba nebývá. Vnímal jste to trošku tak, že možná to s tím souvisí, že díky tomu, že jste něčím povahově podobný takový velký postavě, že proto jste jí tak dobře hrál, tak úspěch jste s tím měl obrovský. Víte, ale no, úspěch byl veliký, ale víte, to byla velmi zvláštna situace. Já jsem se dozvěděl o smrti Karla Hegera, keď jsem se precházel popri Dunaji, a ten známý, s ktorým jsme se stretávali, vy o tom nevíte, pán chodí, Karel Heger zomrel. Do troch dní infarkt. Umrel. Hľadali, prišiel som, padlo meno, aj Chudíka, aj ďalších a tak ďalej. Dohodli sa na El Chudíkovi a začali kontakty od pána Matého, to bol vtedy riaditeľ televízie, došli do Bratislavy a tam sa vybavili tie povinnosti ako riaditeľ, šéf činohry a toto, či má možnosť a tak ďalej. No tak ja som samozrejme súhlasil, pretože, viete, prevziať úlohu po Karlovi Hegerovi som si považoval ako prebranie, a to je ešte tá situácia, od mŕtvého prebrať štafetu. Yeah. To je niečo, no, bola to veľká pohnútka k tomu, aby som sa toho chytil, aby som sa do toho pustil. A aj keď to bolo ťažké, tak som to robil. No, dělal jste to krásně a úspěch toho byl ohromný. Ale řekněte mi, pane Chudíku, jednak jsem čet, že samozřejmě jste vždycky imponoval ženám, ale no. vy sám jste vždycky říkal, že jste byl takový plachej, jaksi. Teda čet jsem to, já nevím, jak byste to tak zpětně zhodnotil. No, kde čo o ľuďoch popíšu, takže no, ja neviem, ako pôsobím, tak ja sa zase ani do zrkadla neviem. No, tak ste to videl asi, ja ne, sa, trošku. No tak, dobre, no, dalo sa niečo vidieť. No, trošku. Ale no, bolo to tak, viete, že tie, na ktoré som si ja zacielil, tak tie to nezbadali, tak som sa ani nepokúšal. To tak bejme, No veď áno, no tak týchto takých ako opačných pôsobení, že sme sa nestretli. Aha. No ale v tom čase som ja bol ženatý a bohužiaľ bolo to... Áno, to nebolo... Bolo to dosť tragické, pretože sa to zhoršovalo zo dňa na deň. Dokonca ale musím povedať, že ešte aj ona, to bola pani Helena, bola krstným menom. Bol som ženatý s ňou, bola to Češka zo Žižkova, mimochodom, a ona mi hovorí: "No, když to hrál Heger, tak to musíš vzít, no, viete?" Takže aj takto sme boli akosi uzrozumení. Uh-huh. No, takže potom prišli aj tie veľké komplikácie okolo toho, pretože ja som 12-krát musel cestovať lietadlom tam a späť, pretože som mal predstavenia. Jo, na predstavenia. Pretože to bolo v júni a s tým sa nepočítalo. Ja som bol obsadený normálne. Až v júli sa to potom uvoľnilo, ale to najťažšie som ja v tých najťažších chvíľach nahrával. A to tak býva, ako to je taká služba Bohom. A v tančiarni pořád hrajete? Áno. Jo? Áno. A teďko, až tady bude hostovať, má tady bude hostovať teďko? Máme tu byť v Karlíne, no, asi 26. 27. a neviem to isté, ale je to na konci júna. Takže budeme tu a ak dožijem, tak prídem. Prosím vás, príďte.
No to je dobré, a jiný, teda samozřejmě, jako no, první. No já rád přijdu. A ještě jsem se chtěl zeptat, vy jste tak hodnej, že jste mi přinesl vaši knížku, a to jste sám psal, nebo jste to s někým dělal? Tady rozprával. Strasserem. Strasser. Aha. Co ano. Byste mi tam doporučil? Kterou kapitolu nejvíc? Kterou kapitolu no. Nejvíc? Víte, no, tak já si to samozřejmě přečtu rád celý, ale si... No, já jsem si myslel... Je, děkuju, tady je i věnování, děkuju moc. No krát. Ano, tak já jsem si to připravil, lebo mě ano, zase tak. Těší, že jste boli na tom... Na tom slnci. Ano, to já rád. A, já myslím, že slovenskému filmu se musí pomoct. No veď právě, víte, no. za to tak děkujem a jsem rád, lebo... Ne, vy mě neděkujte, pane Chudíku. Prečo? Já vám musím děkovat. Vy nemáte za co. Ale kdyby na tohle došlo a měl bych si přečíst takovou vaší oblíbenou kapitolu nebo část, která to je? Prosím vás, ale to je téma, jakože úspěch s Arturo Millerovou hrou Po páde, jo. Kde se odohrala taká situace, že naši kritici má strašným způsobem a celé divadlo nás úplně zepsuli na moju dušu. A nám se podarilo, bol tam Krejča a ten to viděl a ten naopak to chválil. Ano. V tom čase jsem bol ještě aj šéfom. A on potom prebral moju prozbu, aby to uverejnil v divadelných novinách. A od toho času sa zmenil názor na Po páde, pretože my sme mali neuveriteľný úspech tu u vás v Prahe. A obrátila sa karta. To on Krejča povedal tak jemne, že my sme nesouhlasili tak jemne se slovenskými kritikmi. Ale to si neviete predstaviť, čo to boli za ovácie vtedy. Ja som myslel, že z tých lóží tam vypadnú, pretože to bolo tak neuveriteľné. A my sme to robili ešte s takým nasadením, že to bola vlastne evropská premiéra, viete? A ten kritik, ani meno mu nebudem spomínať teraz v takejto slávnostnej chvíli, to je naozaj nie. A podarilo sa to tak, a to je v mojom živote niečo, čo je ako mimoriadna kvalita, mimoriadna hodnota, mimoriadna situácia. Věřím. Něco jako pro mě vaše přítomnost v tomhle pořadu. Pan Ladislav Chudík. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Pergnerová. Jak jistě, Terezo, víte, jednou za 5 let vás sem pravidelně zveme. Abyste viděli, jak to vypadá, jo. My se tady podíváme na takovou ukázku, když jste tady byla naposledy. Ježíši Kriste! Pak je krásný váš výrok. Nikdo nikomu neřekl, že mateřství je dřina. A to je pravda. A to je hezký výrok. A já nevím, jestli je to výrok, ale je to skutečnost. No to je váš výrok. No, ale to já vím, že jsem to řekla, ale aha, prostě je to dřina. Neříkejte, já nevím, jestli je to výrok. Ale to není výrok, že jo, to je prostě vytržený z kontextu, ano. Ale je to tak. Je. Je to tak, já nevěřím, nebo no, vy věříte tomu, že když se prostě tenkrát. Jakákoliv moje kolegyně, nebo prostě jakákoliv ženská, jako, teď se rozpívá něžnější, nezdá se vám. To úžasný a fantastický. To, tak, to bylo těsně po léčení. Je možné, že jste byla mladší. Byla jsem mladší, no. To přece jenom 5 let. Ale to samý hrozí i mě. I vy jste vypadal lépe. Tak to nám stačí, hele. Zasuňte to. To nám stačí.
Ale... Já chci říct, že jsem ráda, že jste mě zase pozval. Já vás rád, že to říkám. Ano, jsem rád, že to říkáte. Máte se dobře. Vypadáte velmi dobře, Terezo. Nedávno dokonce jsem vás chvilku viděli v televizi. Ne, protože bych to nevydržel, ale měl jsem nějakou práci. To je jasný, já s tím počítám. Ale tak mám to chápat, takže zase budete pracovat v nějakých televizích? Ne, určitě ne. Ne? Já neotvírám, nestartuju, prostě jsem si dovolila ten luxus, že jsem teda šla, udělala jsem si ty anděly a zase hezky zpátky dětem. No, ale jste jaksi nabouchaná hodně, to že? Jsem. Jo, to vám zůstalo? Ono se mi to povedlo. No ne, ale to Čágo Bágo šílenci, jak kdysi bylo, to už si lidi možná nepamatují. To bylo spojené s tímhletím entuziasmem a tou energií, to vám zůstalo? Ne, to děláte s lidma vy. Že takhle tady jste rozdivočila? To je jasný. Jinak jste taková klidná. No, zeptejte se mého muže. To věřím, že doma budete klidnější. Ano, velmi klidná. No ale vy dneska už máte dvě děti, že mám jo? Mám dvě, no. Samuela pamatuju já ještě a od té doby máte holčičku. Ano, mám Natálku. No a jak je to teda s tím, jak jste tady zmiňovala, že vám nikdo neřekl, že to je taková dřina? Tak jak jako, se to daří? No moje kolegyně často říká, jako, že ta rodina tak a všude se fotí s těma dětma, perfektně vypadá, nemají žádný vrázky a tak. No a já jsem stržená jak budík, protože prostě moje děti, Natálka 2 roky, tak ta má období vzdoru. A co máš ve 2 letech? No ano, ona brzo začala mluvit, takže... Vaše dcerka... Ano, je to moje dcera, oznámí. No ale období vzdoru, jak se to projevuje? No tak vzdoruje, nechce a křičí. Křičí, jako zvukově. No nechce nic. Jako vůbec nic. Ani papat něco třeba? Jo, papat jo. No papat jo, spát taky, no. No ta, tak no, ale můj venku? Syn má zase pubertu. Jo, takže to je takový setkání rostlinný. Takže můj syn mě přemlouvá, že už jako je dost starý na to, aby měl erotický časopis. A do toho holčička pardon, nic nechce. Je kolik teď? 9 let. Je mu 9? Je mu 9. A vy říkáte, že má pubertu a on chce erotický časopis? Ano, on chce erotický časopis a je to daný tím, no, že to prostě... To je 27 jsme... do penze, že? Dost možná. Dost možná, ale já chci říct, že to je hrozně fajn kluk, ale my jsme mu zakázali prostě PlayStation a všechny ty digitály a tak, tak on asi chce jako bodovat. A proč jste mu to zakázali? No, protože si myslíme, že je to škodlivé a že to bere fantazii. No to nevím, jestli je to správný rozhodnutí. No, věřte mi, že si ho obhájím. A vy mě znáte, že si ho obhájím. Věřte mi, že já se o tom s vámi hádat nebudu. Za 5 let si povíme. Jsou to vaše děti, to ale... Jsou, ale ne, já chci říct, že erotický časopis nedostal, ale koupila jsem mu paušál. Já myslím, že to jako je jako... Jako na mobil, jo? Ano. No. No, že si to vyřídí on... zvukově. Jako... No, ale on... Ale já jsem opravdu jako čekala, že on třeba jako bude volat na ty linky. Jste čekala? No. A nevolá. No a když se dneska díváte zpětně na to vaše období Čágo Bágo šílenci a vlastně takovou ikonou té generace, že jo, vlastně. Vzpomínáte si na to někdy? Máte z toho nějaký pocit? No, vzpomínám. Co chystáte? To jsem já. Takhle vypadá moje dcera, jen takhle mohodem. Dneska, jo. Teď, ano, takhle v tom období vzdoru. Ale tohle jste vy. Tohle jsem já, to jsem já. No. Na tu dobu vzpomínám moc, protože jsem byla jako magor, ale já jsem tomu hrozně věřila. A už tomu nevěříte dneska? No, malinko jsem jako přehodnotila. Jo. Ale ne tak, že bych se odlišovala. Úplně zásadně. Ne, já jsem zestárla společně se svým publikem, což je zajímavý, protože to bych eventuálně mohla ano. I zúročit, ne? Mohla. No. Tohle jste taky vy? To jsem já. To jsem taky já. Taková krásná vám dala maminka? No ne, ale tak to je, máte pravdu, že jste zestárla se svým publikem a mohla byste to zúročit, ale proto jsem se ptal na to, jestli máte nějakou představu. Sám. Představu, ano, co bych mohla dělat. Já myslím, že asi nejsem v tuhle chvíli schopná vyvíjet jako sama nějaký nápad, ale reaguju na příležitost. A tak po těch andělech mám třeba něco nabídnout teď. No, ale to je právě ono, že zřejmě se očekává, že jako teď a půjdu do toho. Já no to tak nemám, jo. Já potřebuji mít vždycky pauzu a něco si zazvočit a zúročit a pak si prostě dopřát hezký no, ale tak projekt. Vy jste měla taky takový různý vyjádření, pak jste ale zase... Tak říkejte, jako, buďte konkrétní. Ne, nebudu konkrétní, a proč ne? Ne, protože to bylo takový období, kdybych řekl, že jste byla taková roztěkaná ze všech těch okolností, ano. Ale tak nevím, na kolik to můžu brát tak závazně, že byste třeba řekla, já si teď odpočnu a za rok, za dva budu dělat tohle, to ne. Ne, neberte mě vážně, protože já opravdu jsem velmi intuitivní a velmi reaguju na to, pokud přijde nabídka a já v ní věřím a vím, že můžu dobře posloužit, tak ji beru. Ale zatím za 2 roky jsem musela říct ne,
a vím, a to je pro mě důležitý, že to neumím říkat. Na program třeba Nic než pravda, nebo... To není pro vás. No, já myslím, že to není pro Čechy. A prostě jsem se v tom neviděla. Ano, já to chápu, že to Čech nemůže dělat, nebo jenom proto, že to je televize. No. Ale na druhou stranu třeba Anděle to vás oslovilo, jak je to spojený s hudbou. Vy jste chtěla být si zpěvačka? No, to ne. Už, jak to vypadá to dneska? To ne. Necháme to bejt, já bych řekla, no. že jednou a dost. No ne, vy jste říkala, že jste tady bohatší než Madonna, pamatuju. No to jsem říkala, že budu. Ne, to vypadá, že to nevyjde. To nevyjde určitě. To je pryč. To je 300 milionů dolarů tenkrát. Tenkrát, to je honička, bude dneska začít, jako... jo. Těžko, jo, ale... Herečka jste taky plánovala? Já vím přesně, kam míříte, ale já si to všechno pamatuju. Do 40 let prvního Oscara. Já se jenom tak ptám. Do 41. Oscara. A Oscara ještě, no. No to nestihnu, je 35. Ne, tak to může být mladická nerozvážnost, že člověk chce Oscara. A není to, ne, to není nerozvážnost, to je opravdu, že tomu věříte, ale v určitý okamžik je nutný říct, že... To není cíl. Ale ne, já jsem vždycky, a to si pamatuju, ano, i z toho prvního rozhovoru, já vždycky jsem považoval za daleko důležitější, abyste byla v dobrým stavu psychickým, fyzický kondici, že to je lepší, než toužit po Oscarovi, ale být jaksi. No ale to jste mi nemohli vysvětlit. Nějakým rozpoložením. Ne, tak to jsem si myslel, že vlastně ta vaše cesta je dobrá v tomhle hledu, nebo ne? Jo, ano. Řekla bych, že se vyvíjím. Ještě pořád? Ještě pořád. A vy ne? Já? Mhm. Já se spíš zavíjím. Zavíjíte se. Ano. Tak jste muž. Stane už. Pardon, tomu nerozumím. Já taky ne, ale zní to dobře, jako. No takhle, vy řeknete větu, jenom když se vám zdá jako zajímavá, jak jí řeknete bez ohledu na to, ne, co to znamená. Ne, já ji nejdřív řeknu a pak ji zhodnotím. Jo takhle, vy řeknete a pak si to zhodnotíte, co jste to řekla, no tak to může být dobrodružný život sám se sebou, opravdu. No zvlášť, když jsem tady u vás. No ne, tak jak jistě víte, muži nestárnou. Podívejte ale... tady na pana Chudíka. No muži nestárnou, ale práší. To říká vaše práší? Kolegyně. Ano, práší. Jak jste práší? Si nevšim, že prostě muži práší? Že když práší? Je více mužů prostě pohromadě, tak jako víc neuklizeno prach a prostě muži práší, no. Popisujete muže jako nějaký druh odpadu, nebo co? Ne, pozor. Prach. To vůbec, ne. Já myslím, jako, že si vymýšlej, že myslíte práš. Ne, jako když muži jsou, já nevím, dávají ženám chuť žít, tak no. Muži zároveň taky práší. Tomu vůbec nerozumím. Vidíte? Jako... To je proto, že se zavíjíte. Kdybyste se vyvíjel, tak se vám tohle to nestane. Ale vy máte možná nějakého prašného partnera. Z kterého se práší a myslíte si, že ze všech mužů se práší? To je, ano, samozřejmě jsem to mohla takhle. Ne, to já tomu, můžete mi to ještě jednou popsat, jak se ano. Z mužů práší? No, z mužů se práší, protože vícero mužů na jednom místě vytváří něco, co prostě práší, rozumíte mi? Jako prach, který je v ovzduší. Ano, je to prach, ten posledný, jak co... upadá, klesá. Ano. Hromadí se. Řeknete, tady bylo ale chlapů. A zatímco ženy, když je víc, ano, tak nepráší. Tak to poznáš hned, jako. No. Tady bylo víc ženských. Ale ty nepráší. Ne, ty nepráší. Ty leští. Ty nepráší. Jo, takhle. Ženy, když je jich víc pohromad, funguje jako leštěnka vlastně. Ano, a ono jedno bez druhého jako nejde. Ne, to o tom není pochyb, ale... No, mohlo by být, ale není. No, ale jak jste přišla na to, že muži práší, tak určitě máte nějaký soukromý poznatek s vaším partnerem? To právě nemůžu takhle... Tady jak si, jo, ale tak rozumíte. To chápu, jo. Čili on je prašný, evidentně. No, takhle, a jako hodně? Až o tom hodně. Jo, čili jako... on, když si posedí a odejde, tak vyjdete rovnou? No, právě to je ta nesmazatelná stopa, kterou po sobě umí muž zanechat. Prosím vás, s váma je to opravdu pozoruhodný setkání. Je, no. Protože člověk teprve pochopí, co všechno může na něm žena vypozorovat. A kdybyste viděl, v jakém zmatku jsem odcházela z domova dneska, tak byste to chápal. Ty jako bylo tam hodně prachu? Hodně prachu? A moc prachu a moc řečí a moc křiku. Jo. No, děti. Ale já miluju, ale někdy bych je střelila na aukru. A budete mít ještě další děti? Budu. Vy byste děti dala na aukru? Dala. Na chvilku. Kup hned.
No, pak byste si je po aukci zase vzala domů hezky. To ne, ale... já to říkám takhle, ale já je miluju, bez jasný. Nich bych... A plánujete ještě děti? Možná, nevím, teď asi ne. Nejste ten typ takový, já to taky nemám rád, nemáte to rád, plánujou, no, to je jasný. No. A dokonce to ani nechápu, ale čili vy se necháváte jaksi na pospas osudu, až vás něco osloví, tak do toho půjdete. Tak, pokud mluvíme o práci. No ale z té práce jsme vyloučili herečku a zpěvačku. Ano. Zůstává případně moderování. Ano. Nebo televizní formát, ano. Kde byste hledala pravdu. No, to řeknete takhle, tak se mi to nelíbí, ale když to řeknu pak já po svém, tak už to bude dobrý. Mohla byste to říct? Mohla byste to říct teda po svém? Tak, já bych to řekla tak. 90% lidí neustále tvrdí, že chtějí znát pravdu. Já chci vědět, kdo mě tady ve firmě okrádá. Já chci vědět, jestli žena tohleto. Já chci vědět, jestli tenhle ten udělal tamto. Ano. Ale když se to pak dozví, tak už se jim to jako moc za tolik vědět nechtělo, jestli mi rozumíte. Ne, ale vy jste říkala, že já lidi jsem to se tím přesvědčovat o vlastní pravdě. Chtěla hledat pravdu, což tohle... No, to jste řekl, ale mně se to nelíbilo, jak jsem se jenom vyjádřila. Já vím, ale vy jste jenom sáhodlouze popsala to, co já jsem řekl slyšně. Ano, ale to sáhodlouze má svůj význam. To si myslíte vy, ale... No ano, ale já bych ten pořad dělala. Já vím, ale vy byste teda sáhodlouze vysvětlovala, že budete hledat pravdu, ale byl by to pořad o hledání pravdy. Já bych byla, ano, schopná i popisovat třeba to, co člověk v tuto chvíli třeba vidí. A přesto by to nebyla ztráta televizního času, jestli mi rozumíte. Já vám rozumím, ale bylo by to vlastně hlavně hledání pravdy. A proč pořád chcete vracet tam? Ano, bylo by to hledání pravdy, ale ne pravdy jako pravdy hledáme pravdu tohoto tisíciletí. Ne, no, žádnou velkolepou ne, pravdu, ne, ne, ale ty malý obyčejní, přesně tak, ty, který nás jako nejvíc... Ano, ale tak ale... vás jenom popudilo hledání pravdy, protože... Ne, jak se to řekl, jako s takovým, já ten formát ještě nemám, vy jste to tak jako zahvěděl. No ne, tak vy jste to tak sama nazvala, čili to je to hlavní, co by vás zajímalo, a to, kdyby se tady nabídlo, tak byste se o to pustila. No, když to řeknete takhle, tak on. Tereza Pergnerová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Markéta Vostrá. Dobrý večer. Večer. Markéta Vostrá, když to řeknu na ostro, jste vlastně vědma? Můžu to tak říct? Určitě se to tak dá říct, nebo nazývají mě tak. Nazývají vás. Ono je složité sama o sobě říct, víte, já jsem vědma, odborník na všechno, takže, ale nazývají mě tak. Nazývají vás tak. A vaše specializace je jednak ty karty, že jo? Moje specializace je výklad starotových karet. Starotových karet, astrologie. A v posledním čase, v posledních 5 letech jsem se rozhodla i ku dráze spisovatelské a s dovolením jsem vám tady přinesla ze své dosavadní tvorby vzorek. Aha, dobře, děkuju moc krát, děkuju vám. Počkejte, tady je škola života třeba? To je Vostrá škola života. Vostrá škola života. Což znamená? Což znamená, že to tady není úplně jednoduché na této planetě, jak soudím podle toho, co vlastně klienti přinášejí za příběhy. A tudíž po nějaké době jsem se rozhodla, že napíši takový soubor rad. A tady koukám první třeba. Další možností, jak již bylo zmíněno, je znovu si přečíst pohádky, které jsme měli v dětství rádi. Mm-hmm. V pohádkách čili, že bych si vzal dneska třeba Boženu Němcovou nebo něco a čet si, nebo... Můžu si vzít i jako jinou knížku, třeba Honzíkova cesta, číst si? Honzíkovou cestu bych vám asi úplně nemohla. Ne, ale jako k čemu to má vést? Jako nějaký... Má to vést v podstatě k dešifraci symbolů. Dešifraci symbolů? Přesně tak. A to vypadá sympaticky, kdybych si to tak večer třeba polohlasně a Honzík šel na nádraží a syn se zeptá, co tam dělá, tak maminka řekne, tatínek si tam dešifruje symboly. Tak. Ještě abychom to vyjasnili. Já kdybych vám přišel, vy si dáte ty karty. Když vy ke mně přijdete, tak já vás umlčím, protože... Takhle, tak to je hezký začátek. Já vás umlčím, protože potřebuji... Pardon, to umlčení, to je nějaký proces speciální? No to třeba řeknu mlčte, já bych byla... A tak to je celkem jednoduché.
Čili já přijdu, vy řeknete mlčte. Mlčte. A pokračujeme dál v tom zábavném setkání. Pokračujeme dál. Já vám dám karty. Ano. No tak, mám je se. Ano. A vy mícháte. Mlčky. Mlčky, tak můžete hovořit. Lidé jsou obvykle nervózní, takže tak sem tam něco prohodí a míchají. Většinou se ptají, jak dlouho mají míchat, tak já jim říkám, že teda to sezení je nějakou dobu, takže aby ji nepromíchali. A pak tedy rozlučíme... Jo, tak vy umíte s těma lidma poměrně brutálně jako lidé. Ostrá. Ostrá. No. Partnerský vztah máte dobrý? Ano. Žádný problém. Máte pocit, že můj muž už dávno rezignoval na složitost? Ne, já si najednou zjišťuju, že si to může vůbec nevím představit. Je. Yeah. No. No ne, tak znáte jeho kořeny? Znám. Víte, já myslím, že je rád, že a on je teda součástí vašeho, jeho nevědomí jste vy vlastně. Přesně tak, takže já mu optimalizuji, respektive mu načítám to, co on neví. Což není špatný. On má takovouhle dobračku. Víte, jaká je to výhoda tohle mít doma? No ne, ale blbý je, že to neví, že má takovou dobračku. Ale já myslím, že už to ví, to, já jsem mu to řekla. Jo, tak to jste hodná. A on to pochopil? Snaží se. Snaží se. No. Prosím vás, když jste se třeba seznamovala s ním, tak vy jste věděla, že spolu budete partneři? Jo, no tak on přišel na karty. Tím to začalo. A ano, tak... vy jste řekla, zamíchej a mlč. Mlčte, a pak jsem říkal, je to svobodný, sám. Tak jsem měla pocit, že by se měl oženit. Jste mu řekla. Ale samozřejmě, že ne, to bych já v životě neřekla. On se chudák zeptal, s kým? S kým? No, tak třeba... Mám tu ty. Mám tu pro vás malý projekt reality. Vaše nevědomí se zobrazí maximálně. Ne, takhle úplně jednoduše to neprobíhalo, ale v kostce ano. V kostce ano. V kostce takhle. Kostce. Ano, ale vy teda nepatříte k těm typům, co byste udržovala nějaký pohanský zvyky, nebo vy se vědete jenom astrologii a těm kartám? No, víte, já ty pohanské zvyky neudržuji, i když se mi fragmenty těch zvyků, které tady máme k dispozici, samozřejmě líbí, ale víte, já netuším, kde to koření. A vy máte takovou mluvu, že já mám každou chvíli pocit, že upadneme oba. Taková komplikovaná. Vážně. Že fragmenty, a to pojďme to říkat pak pro Honzu srozumitelně. Čili třeba místo fragmenty cancoury nebo dáme, něco takového. Takový, prostě to, co tak jako vyčnívá, vytrčuje. Ale, no, vytrčuje, zase to jako, to se hezký. Moc nepoužívá, ne, ale mě... Ne, tak já vás když tak naučím tu jednoduchou mluvu. Ale k vám chodí teda lidi s tím, že od vás chtějí vidět budoucnost? Nebo současnost? Taktéž, ale spíše přítomnost, protože když je člověk na té křižovatce, tak ano, má... Na křižovatce nemyslíte, ale křižovatku? Úplně myslíte na životní, životní. A životní křižovatka vzniká jak? Že se kříží něco že s něčím? Se... V tomto systému duality. Ne, nebudeme. Musíte jednoduchou učce na mě. Tak. Čili křižovatka vzniká tak, že... Že dostanete na stůl dvě rozhodnutí a musíte se rozhodnout. A teď vy máte strach přijmout zodpovědnost za to rozhodnutí. Ano. Tudíž máte pocit, že si to někam odnesete a on vám řekne ano, ne. A teď ano. Já nastoupím s tou květnatou mluvou. A starotama. A starotama a řeknu mlčte. A řeknu, ne, já to za vás nerozhodnu, ale řeknu vám, když půjdete tudy, tak nějaká vývojová cesta nebo nějaká predikce. Ne, predikce nebude. Predikce nebude. Ne, nahraďte predikci s rozumitelným slovem. Předpověď. Ne? Předpověď, budoucí vývoj, budoucí vývoj je nějaký, v nějaké kvalitě. Když se rozhodnete, nějaké kvalitě, to... je to blbý nebo dobrý? Blbý nebo dobrý. Blbý nebo dobrý. A zatím, ale... když půjdete touhle no, cestou, tak je to taky blbý nebo dobrý. No přesně. Ono je to vždycky blbý nebo dobrý. No právě. No. Když si řeknete jednoduše, jak to vypadá, že to je zdarma trošku, že jo? Ne. No. Ona tam mluví součást taky ty profese trošku, samozřejmě. Ale tak, když pak všichni odejdou, tak s partnerem mluvíte normálně, nebo pořád pokračujete v tomhletom? No, když jsem květnatá, tak zase on to mé nevědomí usadí na tu realitu. Ne, počkejte, já s váma teďko mluvím tak jako upřímně. No já taky, no. Ne, že usadí vaše nevědomí. No tak to je zase když ta moje projekce. Ale já si představuju, že když všichni odejdou, řeknete, čeče, já jsem utahaná jako bejk, nebo něco takového. No, to řeknu. Ale takhle jako no jednoduše, co že okay. Neřeknete, prosím tě, pojď sesadit mé nevědomí, protože mám deformovanou projekci a...
No ne, tak to mě se... Hezky. Ne, já mám pocit, že já pak se sesadím. Sesadím, říkám, se sednu si na židli, ne? Sednu si na židli, no. Pojím, popiji. Najím se, napiju. A jsem v normě. Mašťouchnu se a jdu spát. Markéta Vostrá. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Hank musí stále myslet na Karen, ale samozřejmě i na jiné ženy. Americký seriál s Davidem Duchovným Californication. Za chvíli. Dobrý večer, dámy a pánové. Chtěl bych vám říct, že já sám za sebe jsem z volební kampaně už teď vyčerpaný a to ještě nezačala. A poslouchám pořád Transatlantická aliance a výdajová stránka rozpočtu a tak dále. Já myslím na daleko přízemnější věci. Můj život, to je třeba pošta. Doporučený dopis, nevyřešený problém podle mě. A to já mám moc hodnou pošťačku, ale... a takovou ochotnou, ale většina doporučený počty končí. Takže dostanete lístek, že si proto máte dojít. Čili ta pošta funguje tak, že vám to nedoručí, vy si jdete tam. Když tam přijdete, mají krabici od bot a tam jedou. Tak jako, kde jsou ty technologie? Já vždycky myslím na raketoplán, když se tam v tom... To není nějaký stroj, který by to nějak rozdělal. Já jdu, no, měl to tady, pane. Co to bylo, boty nebo menší, větší? Takže... mě bude zajímat politická strana, která vyřeší doporučené dopisy. Pak je druhá věc, prosím vás, když dáte dneska jakoukoliv žádost, stížnost, požádání na úřad, tak mají měsíc na to vyřízení. Ale měsíc měli v době, kdy jsme psali na stroje dopisy, týden jim to šlo, týden to šlo od nich zpátky a taky chtěli měsíc. Dneska máme maily, on to má za 20 vteřin, má to v digitální podatelně nebo kde. A stejně chtějí měsíc. Máme checkpointy, ale všechno to končí tím, že mají měsíc a když ho nedodržejí, tak nemůžete nic dělat, protože je to úřad. Čili mě bude zajímat politická strana, která to zkrátí na týden. Všechny žádosti, vyřízení a podobně. A když to úřad nesplní, přivede úředníka a přede mnou dostane trest smrti. Pojďme se podívat, co nám přines tento týden. Prosím vás, britská profesorka si na dovolené vzala bezdomovce, čekají už druhé dítě. To je zajímavé, jak to ty média zaujme. Já na tom bezdomovci nevidím nic špatného, prostě zajímavý člověk, akorát neměl kde být, tak proč by paní profesorka s ním nemohla mít děti? Nejsou zajímavý jenom ty, co mají kde bydlet. Zahradník si pod sebou uřízl větev, teď se soudí o 100 tisíce. Fakt, že se blbost nevyplácí. Muž vyhodil los s výhrou téměř 3 miliony korun, neznal pravidla hry. To považuji za tragédii, teda. Vyhrát 3 miliony a nevědět o tom. Lenin byl vzdálený příbuzný s Čajkovským i Weizsäckerem, německým prezidentem. To je zajímavý, možná Bůh ví, co ještě objeví. Já jsem si jistý jenom tím, že se mnou příbuznej nebyl. Chobotnice ukradla potapěči kameru a nahrávala vlastní část dokumentu. Takže už se k tomu derou i zvířata, máme se na co těšit. V Austrálii narušil lekci vodního aerobiku krokodýl. To, jak si umím představit, jak děláte aerobik vodní a objeví se tenhle, že to vezme rychlej konec.
A švédská princezna Madeleine zrušila zasnoubení, přítel jí prý zahýbal. Jsem rád, že to je i ve vysoké společnosti, protože člověk by si myslel, že to je jenom zábava chudých. Tak, to by bylo všechno. Dámy a pánové, je mi potěšením, ale s velkou úctou dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta. Je jím pan Ladislav Chudík. Dámy a pánové, pan Ladislav Chudík, myslím, že nemusím nikomu představovat. Vám bych naopak, mistře, velmi rád poděkoval, že jste byl tak laskav a vážil k nám cestu. Moc si toho vážím a jsem za to šťastný. Je to přece jenom kus cesty a přece taky kus námahy, takže opravdu si toho velice vážíme, že jste k nám přišel do pořadu. A na druhou stranu, není to tak dlouho, co jsem vás viděl, 2 dny, kdy jste dostával na Slovensku cenu za celoživotní dílo na Slnku v Sieti. Tak vy máte poslední čtvrtletí velmi úspěšný období, jsem koukal, i ano. Českýho Lva jste získal. Ano, ano, ano. A jaký to je pro vás, když najednou začnete za roli, kterou jste hrál v poměrně náročných podmínkách a po nemoci těžký, že jo, myslím, Kawasakiho Růži, a nakonec ano. To skončí cenou. Měl jste z toho radost asi, ne? No já mám zo všetkého radost aj z toho, že jsem tu, že teraz můžem být s vami, že tu máte také publikum. Však to je nádherné. To je ta kladná energia, která dává aj starcom chuť žít. Takže je to tak, víte, že pan Hřebejk ma viděl v tančiarni v Stavovskom divadle a keď jsme odcházeli, tak náhodou jsme se stretli. A on ma v tom čase vychválil s tím, že ten kelner se mu velmi páčil. Ja. Takže bylo to také jako skryté laudácio a potom postupně se odrazu ozval, jestli bych nechtěl hrát a tak. No. A já jsem se toho až nalakal, protože víte, já chvíľami vyzerám, jako že jsem akože dost zdravý aj k tej 86-ke. Práte výborně. Hej? Ano. No tak to se... to mi zobere dých. No, krásne. Tak pán Hřebejk bol vytrvalý a skutočne ma presvedčoval, že pane Chudíku, to bude... Pro vás to nebude žádná veľká postava, i když je to třetí hlavní postava, ale budete sedět, bude to klidu náročná, a tak, jo. Není náročná, tak. No tak já jsem na tom uvěděl, potom jsme se dohodli, že víte, ak náhodou zase nebudem v nemocnici, lebo já jsem dost často v té nemocnici, já už tam mám také... No tak vy jste měl města. Velmi, velmi vážné onemocnění a vlastně, vážný. Že jo, velmi ano, dobře ano, to je, dopadlo. Bylo tam to 2005, tak no. To bylo tak, že už jsem se vlastně loučil, dokonce byla to situace, že no neskôršie som sa dozvedel, že to bolo už skoro na mŕtvom bode, pretože som nechcel komunikovať s lekármi. Aha. A prosili dokonca moju ženu, aby komunikovala so mnou. Tak ano. Ona udržiavala medzi životom a lekármi a smrťou, udržiavala ten život práve moja žena. Takže má veľkú, teda... povedal by som úlohu v tomto. No spamätával som sa ale veľmi, veľmi dlho, ale ešte hrám tu tančiaren. No ja vím, a to som sa chtěl zeptat, tančiaren pořád hraje? Hrajem. Ja som akorát 35 nehral zo 196. To bylo to období tý... Áno, tej nemoci a po nemoci. No ale no. To, že hrajete pořád představení, to možná v dnešní době takový jediný dojen na jevišti v takovém věku. Takový kondici. No tak, já nevím, můžem se opýtat, že Voltus 86 ročný. Bol?
To nevím, ale víte, nebyl tady určitě 86-ročný tak vynikající herec. No na druhou stranu zrovna tak obdivuju, jak mluvíte česky. No to... tak chvíle mi se mi to darí, a to se mi podarilo s tím, s tou postavou, protože to jsem trénoval velmi, velmi, velmi. Ale vy jste to musel třeba trénovat hodně, když jste hrál kdysi toho primáře Sovu, to byla obrovská role, tak to jste si řekl, že to bude slovensky, teda česky, nebo oni to chtěli, aby to bylo česky? No chtěli, aby to bylo česky, lebo to byla presná náhrada, dokonce vznikla taká, tak no to je jakoby povera, že ten chudík, keď už tam hrá u tých Čechov, tak aspoň keby hovoril po slovensky. No a oni nechcú uznať, že keď človek hrá v inom prostredí, keď by som išiel, povedzme, do Anglicka, nevedel, a do Maďarska napríklad, tak musím hovoriť po maďarsky, lebo povedzme, ma obsadia na človeka, to nie je Slovák, čiže ja to musím hrať tak, ako základ pre dodatočnú maďarskú verziu, ktorá sa odstrání teda dubbing. No ale v americkém filmu by se nedivili, že hrajete anglicky, no tak oni to berou, že slovenštině Češi rozumějí, tak je to popuzovalo tenkrát asi, ne? No tak já už nevím. Nebo někoho, máme, ono, normální máme, diváky, ne? My máme s tímto také trápení, nevíme to přesvědčit, že pre nás, pre Slovákov je velmi důležité, aby jsme se například tu v prostředí Prahy, Čech uchytili. A je to tak, že my jsme vděční za to, že jsou tu příležitosti, že je kontakt. Bár by to tak bylo, prosím vás, nechcem nějaké odkazy dávat, ale len o to vás prosím, udržujte tyto kontakty. Aby aj keď se náhodou rozpadne ta eurozóna a Evropská unie, toto, držme se mi potom spolu, za ruky, dokonce objímme se. No já myslím, že potom, co jsme se rozdělili jaksi formálně, tak neformálně k sobě máme blíž. Blíž, je to pravda. Mám takový pocit, co vy? Je to tak. A já jsem už ale taky, víte, že aj keby to nebyla celkom pravda, já tvrdo na tom stojím a tvrdo verím. Rozumíte? Aj keď to nemusí být celkom pravda. Ano. Ale je to pravda jinak. Že jo, já teda ten pocit mám silně. Na druhou stranu, vy jste byl představitelem takového primáře ideálu, dá se říct, toho primáře Sovy, ale jedna z věcí, o kterých se hodně mluví, a to i na Slovensku, že vy jste vlastně i jako člověk ohromně podobný tomu primáři, že u vás to je vzácná jednota charakteru a té role, kterou jste hrál, protože někdy to tak třeba nebývá. Vnímal jste to trošku tak, že možná to s tím souvisí, že díky tomu, že jste něčím povahově podobný takový velký postavě, že proto jste ji tak dobře hrál, tak úspěch jste s tím měl obrovský. Víte, ale no, úspěch byl veliký, ale víte, to byla velmi zvláštna situace. Já jsem se dozvěděl o smrti Karla Hegera, keď jsem se precházel popri Dunaji, uh-huh. A ten známý, s ktorým jsme se stretávali, vy o tom nevíte, pán chodí, Karel Heger zomrel. Do troch dní infarkt. Umrel. Hľadali, prišiel som, padlo meno, aj chudíka, aj ďalších a tak ďalej. Dohodli sa na El Chudíkovi a začali kontakty od pána Matého, to bol vtedy riaditeľ televízie, došli do Bratislavy a tam sa vybavili tie povinnosti ako riaditeľ, šéf činohry a toto, či má možnosť a tak ďalej. No tak ja som samozrejme súhlasil, pretože viete, prevziať úlohu po Karlovi Hegerovi som si považoval ako prebranie, a to je ešte tá situácia, od mŕtvého prebrať štafetu. Yeah. To je niečo, no, bola to veľká pohnútka k tomu, aby som sa toho chytil, aby som sa do toho pustil. A aj keď to bolo ťažké, tak som to robil. No, dělal jste to krásně a úspěch toho byl ohromný. Ale řekněte mi, pane Chudíku, jednak jsem čet, že samozřejmě jste vždycky imponoval ženám, ale vy sám jste vždycky říkal, že jste byl takový plachej, jaksi. Teda čet jsem to, já nevím, jak byste to tak zpětně zhodnotil.
No kade čo o ľuďoch popíšu, takže no ja neviem, ako pôsobím, tak ja sa zase ani do zrkadla neviem. No tak ste to videl asi, ja ne, sa, trošku. No tak dobre, no. Dalo sa niečo vidieť. No, trošku. Ale bolo to tak, viete, že tie, na ktoré som si ja zacielil, tak tie to nezbadali, tak som sa ani nepokúšal. To tak bejme, ta, no. No veď áno, no tak týchto takých ako opačných pôsobení, že sme sa nestretli. Aha. No ale v tom čase som ja bol ženatý a bohužiaľ bolo to... Áno, to nebolo... Bolo to dosť tragické, ja. Pretože sa to zhoršovalo zo dňa na deň. Dokonca ale musím povedať, že ešte aj ona, to bola pani Helena bola, krstným menom, bol som ženatý s ňou, bola to Češka zo Žižkova, mimochodom, a ona mi hovorí, no když to hrál Hegel, tak to musíš vzít, no viete? Takže aj takto sme boli akosi uzrozumení. Uh-huh. No takže potom prišli aj tie veľké komplikácie okolo toho, pretože ja som 12-krát musel cestovať lietadlom tam a späť, pretože som mal predstavenia. Jo, na predstavenia. Pretože to bolo v júni a s tým sa nepočítalo. Ja som bol obsadený normálne. Až v júli sa to potom uvoľnilo, ale to najťažšie som ja v tých najťažších chvíľach nahrával. A to tak býva. Ako to je taká služba Bohom. A v tančiarni pořád hrajete? Ano. Jo? Ano. A teďko, až tady bude hostovať, má tady bude hostovať? Teďko, máme tu byť Karlíne, no. Asi 26. 27. a neviem to isté, ale je to na konci júna. Takže budeme tu a ak dožijem, tak prídem. Prosím vás, príďte. No to je dobre, aj vy, teda samozrejme, ako no, prvý. No ja rád přijdu. A ešte som sa chtěl zeptat, vy ste tak hodný, že ste mi přinesl vaši knížku a to ste sám psal, nebo ste to s niekým dělal? Tady rozprával. S Strasserem. Strasser. Co byste mi tam doporučil? Kterou kapitolu nejvíc? Kterou kapitolu no. Nejvíc? Víte, no, tak já si to samozřejmě přečtu rád celý, ale si... No já jsem si myslel, že... Děkuju, tady jej věnování, děkuju moc. No krát. Ano, tak já jsem si to připravil, lebo mě ano. Zase těší, že jste boli na tom slnci. Ano, to já rád. A, já myslím, že slovenskému filmu se musí pomoct. No víc, právě, víte, no. za to tak děkujem a jsem rád, lebo... Ne, vy mě neděkujte, pane Chudíku. Prečo? Já vám musím děkovat. Vy nemáte za co. Ale kdyby na tohle došlo a měl bych si přečíst takovou vaší oblíbenou kapitolu nebo část, která to je? Prosím vás, ale to je téma, jakože úspěch s Arturo Millerovou hrou Po pádě, jo. Kde se odohrala taká situace, že naši kritici má strašným způsobem a celé divadlo nás úplně zepsuli na moju dušu. A nám sa podarilo, bol tam Krejča a ten to videl a ten naopak to chválil. Áno. V tom čase som bol ešte aj šéfom. A on potom prebral moju prosbu, aby to uverejnil v divadelných novinách. Áno. A od toho času sa zmenil názor na Po páde, pretože my sme mali neuveriteľný úspech tu u vás, uh-huh. V Prahe a obrátila sa karta. To on Krejča povedal tak jemne, že my sme nesouhlasili tak jemne uh-huh. S slovenskými kritikmi. Ale to si neviete predstaviť, čo to boli za ovácie vtedy. Ja som myslel, že z tých lóží tam vypadnú. Pretože to bolo tak neuveriteľné. A my sme to robili ešte s takým nasadením, že to bola vlastne európska premiéra. Aha, viete? Je. A ten kritik, ani meno mu nebudem spomínať teraz v takejto slávnostnej chvíli, to je naozaj nie. A podarilo sa to tak, a to je v mojom živote niečo, čo je ako mimoriadna kvalita, mimoriadna hodnota, mimoriadna situácia. Věřím. Něco jako pro mě vaše přítomnost v tomhle pořadu. Pan Ladislav Chudík.
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Pergnerová. Jak jistě, Terezo, víte, jednou za 5 let vás sem pravidelně zveme. Abyste viděli, jak to vypadá, jo. My se tady podíváme na takovou ukázku, když jste tady byla na posledně. Ježiši Kriste! Pak je krásný váš výrok, nikdo nikomu neřekl, že mateřství je dřina. A to je pravda. A to je hezký výrok. A já nevím, jestli je to výrok, ale je to skutečnost. No to je váš výrok. No ale to já vím, že jsem to řekla, ale prostě je to... To neříkejte, já nevím, jestli je to výrok. Ale to není výrok, že jo, to je prostě vytržený z kontextu, ale je to tak. Je, je to tak, já nevěřím, nebo vy věříte tomu, že když se prostě sene jakákoliv moje kolegyně, nebo prostě jakákoliv ženská, teď se rozkývá něžnější, nezdá se vám. To úžasný a fantastický. To, a to bylo těsně po léčení. Je možný, že jste byla mladší. Byla jsem mladší, no. To přece jenom 5 let. Ale to samý hrozí i mě. I vy jste vypadala lépe. Tak to nám stačí, hele. Zasuňte to. To nám stačí. Ale... Já chci říct, že jsem ráda, že jste mě zase pozval. Já vás jste rád, že to říkám? Ano, jsem rád, tak že to říkáte. Máte se dobře. Vidím. Vypadáte velmi dobře, Terezo. Nedávno dokonce jsem vás chvilku viděli v televizi. Tak. Ne, protože bych to nevydržel, ale měl jsem nějakou práci. To je jasný, já s tím počítám. Ale tak mám to chápat, takže zase budete pracovat v nějakých televizích? Ne, určitě ne. Ne? Já neotvírám, nestartuju, prostě jsem si dovolila ten luxus, že jsem teda šla, udělala jsem si ty anděly a zase hezky zpátky dětem. No, a nabouchaná hodně, to že? Jsem. Jo, to vám zůstalo? Ono se mi to povedlo. No ne, ale to Čágo Bágo Šílenci, jak kdysi bylo, to už si lidi moc nepamatují. To bylo spojené s tímhletím entuziasmem a tou energií, to vám zůstalo? Ne, to děláte s lidma vy. Že takhle tady jste rozdivočila? To je jasný. Jinak jste taková klidná. Zeptejte se mého muže. To věřím, že doma ano, budete velmi klidnější. Klidná. No ale vy dneska už máte 2 děti, že mám jo? Mám 2, no. Samuela pamatuju já ještě a od té doby máte holčičku. Ano, mám Natálku. No a jak je to teda s tím, jak jste tady zmiňovala, že vám nikdo neřekl, že to je taková dřina? Tak jak jako, se to daří? No moje kolegyně často říká, jako, že ta rodina tak a všude se fotí s těma dětma a perfektně vypadá, nemají žádný vrázky a tak. No a já jsem stržená jak budík, protože prostě moje děti, Natálka 2 roky, tak ta má období vzdoru. A, co vás ve 2 letech? No ano, ona brzo začala mluvit, takže... vaše dcerka ano, asi... je to moje dcera, oznámí. Ne, ale období vzdoru, jak se to projevuje? No, tak vzdoruje, nechce a křičí. Křičí, jako zvukově. Nechce? No, nechce nic. Jako vůbec nic. Ani papat no, něco třeba? Jo, papat jo. No ta. Papat jo, spát taky, no. No ta, tak no, ale můj venku? Syn má zase pubertu. Jo, takže to je takový setkání rozstavený. Takže můj syn mě přemlouvá, že už jako je dost starý na to, aby měl erotický časopis. A do toho holčička pardon, nic ale nechce. Je kolik teď? 9 let. Je mu 9? Je mu 9. A vy říkáte, že má pubertu a on chce erotický časopis? Ano, on chce erotický časopis a je to daný tím, no, že to prostě... To je 27 jsme... do penze, že? No, dost možná. Dost možná, ale já chci říct, že to je hrozně fajn kluk, ale my jsme mu zakázali prostě PlayStation a všechny ty digitály a tak, tak on asi chce jako bodovat. A proč jste mu to zakázali? No, protože si myslíme, že je to škodlivé a že to bere fantazii. No, to nevím, jestli je to správný rozhodnutí. No, věřte mi, že si ho obhájím. A vy mě znáte, že si ho obhájím. Věřte mi, že já se o tom s vámi hádat nebudu. Za 5 let si povíme. Jsou to vaše děti, to ale... Jsou, ale ne, já chci říct, že erotický časopis nedostal, ale koupila jsem mu paušál. Já myslím, že to jako je jako... na mobil, jo? Ano. No. No, že si to vyřídí zvukově. No, ale on... Ale já jsem opravdu jako čekala, že on třeba jako bude volat na ty linky. Jste čekala? No. A nevolá. No a když se dneska díváte zpětně na to vaše období Čágo Bágo Šílenci a vlastně takovou ikonou té generace, že jo, vlastně. Vzpomínáte si na to někdy? Máte z toho nějaký pocit? No, vzpomínám. Co chystáte? To jsem já. Takhle vypadá moje dcera, jen takhle budem. Dneska, jo. Teď, ano, takhle v tom období vzdoru. Ale tohle jste vy. Tohle jsem já, to jsem já. No. Na tu dobu vzpomínám moc, protože jsem byla jako magor, ale já jsem tomu hrozně věřila. A už tomu nevěříte dneska? No, malinko jsem jako přehodnotila. Jo. Ale ne tak, že bych se odlišovala. Úplně zásadně. Ne, já jsem zestárla společně se svým publikem, což je zajímavý, protože to bych eventuálně mohla i zúročit, ne? Mohla. No. Tohle jste taky vy? To jsem já.
To jsem taky já. Taková krásná. Vám dala maminka? No ne, ale tak to je, máte pravdu, že jste zestárla se svým publikem a mohla byste to zúročit, ale proto jsem se ptal na to, jestli máte nějakou představu. Sám. Představu, ano, co bych sám mohla dělat. Já myslím, že asi nejsem v tuhle chvíli schopná vyvíjet jako sama nějaký nápad, ale reaguju na příležitost. A no tak po těch andělech mám třeba něco nabídnout teď. No, ale to je právě ono, že zřejmě se očekává, že jako teď a půjdu do toho. Já no to tak nemám, jo. Já potřebuji mít vždycky pauzu a něco si zazvočit a zúročit a tak si prostě dopřát hezký, no, tak, projekt. Vy jste měla taky takový různý vyjádření, pak jste ale zase... Tak říkejte, buďte konkrétní. Ne, nebudu konkrétní, a proč ne? Ne, protože to bylo takový období, kdybych řekl, že jste byla taková roztěkaná ze všech těch okolností, ano. Ale tak nevím, nakolik to můžu brát tak závazně, že byste třeba řekla, já si teďko odpočnu a za rok, za dva budu dělat tohle, to ne. Ne, neberte mě vážně, protože já opravdu jsem velmi intuitivní a velmi reaguju na to, pokud přijde nabídka a já v ní věřím a vím, že můžu dobře posloužit, tak ji beru. Ale zatím za dva roky jsem musela říct ne a vím, a to je pro mě důležitý, že to neumím říkat. Na program třeba Nic než pravda, nebo... To není pro vás. No, já myslím, že to není pro Čechy. A prostě jsem se v tom neviděla. Ale to chápu, no tak já to chápu, že to Čech nemůže dělat, nebo jenom proto, že to je televize. No. Ale na druhou stranu třeba Anděle to vás oslovilo, jak je to spojený s hudbou. Vy jste chtěla být si zpěvačka? No, to ne. Už, jak to vypadá to dneska? To ne. Necháme to být, já bych řekla, no. že jednou a dost. No ne, vy jste říkala, že se tady bohatší než Madonna, pamatuju. No to jsem říkala, že budu. Ne, to vypadá, že to nevíde. To nevyjde určitě. To je pryč. To je 300 milionů dolarů tenkrát. Tenkrát je honička, bude dneska jako začít, jo. Těžko, jo, ale... Herečka jste taky plánovala? Já vím přesně, kam míříte, ale já si to všechno pamatuju. Do 40 let prvního Oscara. Já se jenom tak ptám. Do 41. Oscara. A Oscara ještě, no. No to nestihnu, je 35. Ne, tak to může být magická nerozvážnost, že člověk chce Oscara. A není to, ne, to není nerozvážnost, to je opravdu, že tomu věříte, ale v určitý okamžik je nutný říct, že... To není cíl. Ale ne, já jsem vždycky, a to si pamatuju, ano, i z toho prvního rozhovoru, já vždycky jsem považoval za daleko důležitější, abyste byla v dobrým stavu psychickým, fyzický kondici, ano. Že to je lepší, než toužit po Oscarovi, ale bejt jaksi. No ale to se mi nemůže nějakým vysvětlit. Rozpoložení. Ne, tak to jsem si myslel, že vlastně ta vaše cesta je dobrá v tomhle hledu, nebo ne? Jo, ano. Řekla bych, že se vyvíjím. Ještě pořád? Ještě pořád. A vy ne? Já? Já se spíš zavíjím. Zavíjíte se. Ano. Tak jste muž. Jste muž. Pardon, tomu nerozumím. Já taky ne, ale zní to dobře, jako. Mě takhle, vy řeknete větu, jenom když se vám zdá jako zajímavá, jak ji řeknete bez ohledu na to, co ne, to znamená. Ne, já ji nejdřív řeknu a pak ji zhodnotím. Jo, takhle, vy řeknete a pak si dobře zhodnotíte, co jste to řekla, no tak to může být dobrodružný život sám se sebou, opravdu. No, zvlášť, když jsem tady u vás. No ne, tak jak jistě víte, muži nestárnou. Podívejte tady na pana chudíka. No, muži nestárnou, ale práší. To říká vaše... Práší? Kolegyně, ano, práší. Jak jste práší? Si nevšim, že prostě muži práší? Že jak když práší? Je více mužů prostě pohromadě, tak je jako víc neuklizeno prach a prostě muži práší, no. Popisujete muže jako nějaký druh odpadu, nebo co? Ne, pozor, to vůbec, ne. Já myslím, jako, že si vymýšlej, že myslíte práš. Ne, jako když muži jsou, já nevím, dávají ženám chuť žít, tak no. Muži zároveň taky práší. Tomu vůbec nerozumím. Vidíte? Jako... Ne, protože se zavíjíte. Kdybyste se vyvíjel, tak se vám tohle to nestane. Ale vy máte možná nějakýho prašného partnera. Z kterého se práší a myslíte si, že ze všech mužů se práší? To je, ano, samozřejmě jsem to mohla takhle. Ne, to já tomu, můžete mi to ještě jednou popsat, jak se ano. Z mužů práší? No, z mužů se práší, protože vícero mužů na jednom místě vytváří něco, co prostě práší, rozumíte mi? Jako prach, který je v ovzduší. Ano, je to prach, ten posledně, jak upadá, klesá. Ano. Hromadí se. Řeknete, tady bylo ale chlapů. Zatímco ženy, když je ano, víc, ano, tak nepráší. Tak to poznáš hned, jako. No. Tady bylo víc ženských. Ale ty nepráší. Ne, ty nepráší. Ty leští. Ty nepráší. Jo, takhle. Ženy, když je jich víc pohromad, funguje to leštěnka vlastně. Ano, a ono jedno bez druhého jako
nejde. Ne, to, o tom není pochyb, ale... No, mohlo by být, ale není. Ale jak jste přišla na to, že muži práší? Tak určitě máte nějaký soukromý poznatek s vaším partnerem? To právě nemůžu takhle... Tady jak si, jo, ale tak rozumíte. To chápu, jo. Čili on je prašnej, evidentně. No, takhle. A jako hodně? Až o tom hodně. Jo, čili jako... on když si posedí a odejde, tak vy jdete rovnou? No, právě to je ta nesmazatelná stopa, kterou po sobě umí muž zanechat. Prosím vás, to, s váma je to opravdu pozoruhodný setkání. Je, no. Protože člověk teprve pochopí, co všechno může na něm žena vypozorovat. A kdybyste viděl, v jakém zmatku jsem odcházela z domova dneska, tak byste to chápal. Ty dvě děti, tam hodně prachu, hodně prachu. A moc prachu a moc řečí a moc křiku. Jo. No, děti. Ale já miluju, ale někdy bych je střelila na aukru. A budete mít ještě další děti? Budu. Vy byste děti dala na aukru? Dala, na chvilku. Kup hned. No, pak byste si je po aukci zase vzala domů hezky. To ne, ale... já to říkám takhle, ale já je miluju, bez nich bych... A plánujete ještě děti? Možná, nevím, teď asi ne. Nejste ten typ takový, já to taky nemám rád. Nemáte to rád, plánujou, no, to je jasný. No. A dokonce to ani nechápu, ale... Čili vy se necháváte jaksi na pospas osudu, až vás něco osloví, tak do toho půjdete. Tak, pokud mluvíme o práci. No, ale z té práce jsme vyloučili herečku a zpěvačku. Ano. Zůstává případně moderování, ano. Nebo televizní formát, ano. Kde byste hledala pravdu. No, to řeknete takhle, tak se mi to nelíbí, ale když to řeknu pak já po svém, tak už to bude dobré. Mohla byste to říct? Mohla byste to říct teda po svém? Tak, já bych to řekla tak. 90% lidí neustále tvrdí, že chtějí znát pravdu. Já chci vědět, kdo mě tady ve firmě okrádá. Já chci vědět, jestli žena tohleto. Já chci vědět, jestli tenhle ten udělal tamto. Ano. Ale když se to pak dozví, tak už se jim to jako moc zas tolik vědět nechtělo, jestli mi rozumíte. Ne, ale vy jste říkala, že já lidi jsem to řekl zjednodušeně, to, že byste chtěla hledat pravdu, což tohle... No, to jste řekl, ale mně se to nelíbilo, jak jsem se jenom vyjádřila. Já vím, ale vy jste jenom sáhodlouze popsala to, co já jsem řekl slušně. Ano, ale to sáhodlouze má svůj význam. To si myslíte vy, ale... No ano, ale já bych ten pořad dělala. Já vím, ale vy byste teda sáhodlouze vysvětlovala, že budete hledat pravdu, ale byl by to pořad o hledání pravdy. Já bych byla, ano, schopná i popisovat třeba to, co člověk tuto chvíli třeba vidí. A přesto by to nebyla ztráta televizního času, jestli mi rozumíte. Ne, já vám rozumím, ale bylo by to vlastně hlavně hledání pravdy. A proč pořád chcete vracet tam? Ano, bylo by to hledání pravdy, ale ne pravdy, jako pravdy hledáme pravdu tohoto tisíciletí. Ne, no, žádnou velkolepou ne, pravdu, ne, ale ty malý drobný obyčejný, pravdy. Přesně tak, ty, který nás jako nejvíc... Ano, ale tak ale... vás jenom popudilo hledání pravdy, protože... Ne, jak se to řekl, jako s takovým, já ten formát ještě nemáme, vy už jste to tak jako zahodil. No ne, tak vy jste to tak sama nazvala, čili to je to hlavní, co by vás zajímalo, a to, kdyby se tady nabídlo, tak byste se o to pustila. No, když to řeknete takhle, tak on. Tereza Pergnerová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Markéta Vostrá. Dobrý večer. Markéta Vostrá, když to řeknu na Vostro, jste vlastně vědma? Můžu to tak říct? Určitě se to tak dá říct, nebo nazývají mě tak. Nazývají vás. Ono je složité sama o sobě říct, víte, já jsem vědma, odborník na všechno, takže, ale nazývají mě tak. Nazývají vás tak. A vaše specializace je jednak ty karty, že jo? Moje specializace je výklad starotových karet. Starotových karet, astrologie. A v posledním čase, v posledních 5 letech jsem se rozhodla i ku dráze spisovatelské a s dovolením jsem vám tady přinesla ze své dosavadní tvorby vzorek. Aha, dobře, děkuju moc krát, děkuju vám. Počkejte, tady je škola života třeba? To je Vostrá škola života. Vostrá škola života. Což znamená? Což znamená, že to tady není úplně jednoduché na této planetě, jak soudím podle toho,
co vlastně klienti přinášejí za příběhy, a tudíž po nějaké době jsem se rozhodla, že napíši takový soubor rad. A tady koukám první třeba. Další možností, jak již bylo zmíněno, je znovu si přečíst pohádky, které jsme měli v dětství rádi. Mm-hmm. V pohádkách jsou... že bych si vzal dneska třeba Boženu Němcovou nebo něco a čet si, nebo můžu si vzít i jako jinou knížku, třeba Honzíkova cesta, číst si. Honzíkovou cestu bych vám asi úplně nemohla poručit. Ne, ale jako k čemu to má vést? Jako nějaký... Má to vést v podstatě k dešifraci symbolů. Dešifraci symbolů? Přesně tak. A to vypadá sympaticky, kdybych si to takhle čet třeba polohlasně a Honzík šel na nádraží a syn se zeptá, co tam dělá, tak maminka řekne, tatínek si tam dešifruje symboly. Tak. Ještě abychom to vyjasnili. Já kdybych vám přišel, vy si dáte ty karty. Když vy ke mně přijdete, tak já vás umlčím, protože... Takhle, tak to je hezký začátek. Já vás umlčím, protože potřebuji... Pardon, to umlčení, to je nějaký proces speciální? No to třeba řeknu mlčte, já bych byla... A tak to je celkem jednoduch. Čili já přijdu, vy řeknete mlčte. Mlčte. A pokračujeme dál v tom zábavném setkání. Pokračujeme dál, já vám dám karty. Ano. No tak, mám se. Ano. A vy mícháte. Mlčky. Mlčky, tak můžete hovořit, lidé jsou obvykle nervózní, takže tak sem tam něco prohodí a míchají. Většinou se ptají, jak dlouho mají míchat, tak já jim říkám, že teda to sezení je nějakou dobu, takže aby ji nepromíchali. A pak tedy rozhodčíme... Jo, tak vy umíte s těma lidma poměrně brutálně, jaké lidé. Ostrá. Ostrá. No. Partnerský vztah máte dobrý? Ano. Žádný máte, problém? Máte pocit, že můj muž už dávno rezignoval na složitost? Ne, já si najednou zjišťu, že si to může vůbec nevím představit. Je. Yeah. No. No ne, tak znáte jeho kořeny? Znám. Víte, já myslím, že je rád, že a on je teda součástí vašeho, jeho nevědomí jste vy vlastně. Přesně tak, takže já mu optimalizuji, respektive mu načítám to, co on neví. Ještě. Což není špatný. On má takovouhle dobračku. Víte, jaká je to výhoda tohle mít doma? No ne, ale blbý je, že to neví, že má takovou dobračku. Ale já myslím, že už to ví, to, já jsem mu to řekla. Jo, tak to jste hodná. A on to pochopil? Snaží se. Snaží se. No. Prosím vás, když jste se třeba seznamovala s ním, tak vy jste věděla, že spolu budete partneři? Jo, no tak on přišel na karty. Tím to začalo. Ano, tak... vy jste řekla, zamíchej a mlč. Mlčte, a pak jsem říkala, jde svobodný. Sám. Tak jsem měla pocit, že by se měl oženit. Jste mu řekla. Ale samozřejmě, že ne, to bych já v životě neřekla. On se chudák zeptal, s kým? S řekla? No, tak třeba. Mám tu tip. Ale špatnej. Mám tu pro vás malý projekt reality. Vaše nevědomí se zobrazí maximálně. Ne, takhle úplně jednoduše to neprobíhalo, ale v kostce ano. V kostce ano. V kostce tak. V kostce. Ano, ale vy teda nepatříte k těm typům, co byste udržovala nějaký pohanský zvyky, nebo vy se věnujete jenom astrologii a těm kartám? No, víte, já ty pohanské zvyky neudržuji, i když se mi fragmenty těch zvyků, které tady máme k dispozici, samozřejmě líbí, ale víte, já netuším, kde to koření. A vy máte takovou mluvu, že já mám každou chvíli pocit, že upadneme oba. Taková komplikovaná. Vážně. Že fragmenta, to pojďme to říkat tak pro Honzu srozumitelně. Čili třeba místo fragmenty cancoury nebo něco takové. Takový prostě to, co tak jako vyčnívá, vytrčuje. Ale, no, vytrčuje zase, jako to se hezký. Moc nepoužívá, ne, ale mě... Ne, tak já vás když tak naučím tu jednoduchou mluvu, ale k vám chodí teda lidi s tím, že od vás chtějí vidět budoucnost? Nebo současnost? Tak tež, ale spíše přítomnost, protože když je člověk na té křižovatce, tak má... Na křižovatce nemyslíte, ale křižovatku? Úplně myslíte na životní. A životní křižovatka vzniká jak? Že se kříží něco že s něčím? Že se... V tomto systému duality. Ne, nebudeme systému. Nebudeme. Musíte jednoduchou učce na mě. Tak. Čili křižovatka vzniká tak, že... Že dostanete na stůl dvě rozhodnutí a musíte se rozhodnout. A teď vy máte strach přijmout zodpovědnost za to rozhodnutí. Ano. Tudíž máte pocit, že si to někam odnesete a on vám řekne ano, ne. A teď ano. Já nastoupím s tou květnatou mluvou. A starotama. A starotama a řeknu mlčte. A řeknu, ne, já to za vás nerozhodnu, ale řeknu vám, když půjdete tudy,
Tak nějaká vývojová cesta nebo nějaká predikce? Ne, predikce nemůže. Predikce nebude. Ne, nahraďte predikci s rozumitelným slovem. Předpověď. Ne? Předpověď, budoucí vývoj, budoucí je, vývoj. Je nějaký, v nějaké kvalitě. Když se rozumíte, nějaké kvalitě. Tak to... Je to blbý nebo dobrý? Blbý nebo dobrý. A zatím, ale... co když půjdete touhle cestou, tak je to taky blbý nebo dobrý. No přesně. Ono je to vždycky blbý nebo dobrý. No právě. No. Když to řeknete jednoduše, jak to vypadá, že to je zdarma trošku, že? Ne. No. Ona tam mluví součást jaký ty profese trošku, samozřejmě. Ale tak, když pak všichni odejdou, tak s partnerem mluvíte normálně, nebo pořád pokračujete v tomhletom? No, když jsem květnatá, tak zase on to mé nevědomí usadí na tu realitu. Ne, počkejte, já s váma teďko volím tak jako upřímně. No já taky, no. Ne, že usadí vaše nevědomí. No tak to je zase když ta moje všichni... projekce. Ne, ale já si představuju, že když všichni odejdou, řeknete, čeče, já jsem utahaná jako bejk, nebo něco takového. No, to řeknu. Ale takhle jako no, jednoduše, to že okay. Neřeknete, prosím tě, pojď se sadit mé nevědomí, protože mám deformovanou projekci a... No ne, tak do mě se... To je hezký. Ne, já mám pocit, že já pak se sesadím. Sesadím, říkajte, sednu si na židli, ne? Sednu si na židli, no. Pojím, popiji. Najím se, napiju. A jsem v barmě. Mašťouchnu se a jdu spát. Markéta Vostrá. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Schanovu divadle Poneca nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Hank musí stále myslet na Karen, ale samozřejmě i na jiné ženy. Americký seriál s Davidem Duchovným Californication. Za chvíli.